Já vás krásně a srdečně vítám opět u dalšího výkladu karet na mém kanálu. Tentokrát tady máme zvolusy kartu a vy máte na výběr z tří hromádek. Máme tady karty anděle, máme tady astrologické karty a máme tady karty duše zvířat. Vy sami se rozhodněte, kterými pomyslnými dveřmi chcete vstoupit, a uvidíme, co se v těchto dveřích nachází právě pro vás. A já vítám volbu číslo 1, ti, kteří byli nejvíce přitahováni k této sadě karet. A karty si otočíme a určitě použijeme i další karty. Pojďme se na to podívat. Tak první kartu, tady máme Brigitu. Druhou kartu tady máme Arielu. Tak třetí a čtvrtou kartu máme tady Merlinu. A máme tady kartičku Maja. Tak, všichni ti, kteří jste byli přitahováni právě k této hromádce. Wow, ono to musí být pravděpodobně těžké teď a tady. A u vás naceťuju, že jste toho měli poměrně naloženo hodně na svém talíři. A já tady necítím jakoby pomoc. Mám pocit, že jste opravdu tahaní hodně, hodně dolů. A že jakoby externí pomoc příliš tady nepřichází. A já to řeknu takhle. V této hromádce je tady hodně, hodně nejistot a věcí, kterých se bojíte, věci, o kterých pochybujete. Vy víte, že něco si žádá nápravu, že něco si žádá změnu, ale já cítím, že tím, v jakém jste teď a tady prostředí, ve vnitřně můžete cítit, ano, já prostě potřebuju něco změnit, ale vy se toho rozhodnutí strašně bojíte. A není jako divu, není divu, protože cítím, že to, kam máte vstoupit, kam vás, řekněme, vesmír volá, je to pro vás takové nejisté. A já mám pocit, že vy víte, že vy budete muset udělat určité kroky a pochybujete o těch krocích, protože nevíte, kam vás to zavede. A to je nejvíce děsivé. My všichni určitě máme rádi komfort. Bojíme se změn, protože si lehce zvykneme na určité stabilní prostředí, i když je třeba špatné, protože ho dokážeme předvídat. I když je to prostředí špatné nebo ta situace špatná a my z této situace nemůžeme jít ven, pro nás je to kolikrát, řekněme, určitý komfort, protože v té situaci dokážeme předvídat další situace nebo i lidi. Ale vy víte, že čím víc zůstáváte v takové situaci, tak o to víc, opravdu o to víc vás to táhá dolů. A vy víte, vy cítíte, že budete muset udělat určité kroky. A tyto kroky budou velmi, velmi nepohodlné. Já naciťuju, že takové složitější období vás čeká. Bude to nekomfortní, bude to nestabilní, bude to, řekněme, velmi pomalé krůčky, ale vy to neskutečně potřebujete. Vy ty kroky nakonec i uděláte. A tohle bude takový počátek vašeho nového já. Vy jste teďka v období purifikace. To znamená, že pokud jste opravdu, řekněme, hodně slabí, a bolí vás hlava, nebo jste letargičtí, melancholičtí, máte takový pocit nebo obavy z budoucnosti, a nebo vás to tahá i jakkoliv do minulosti, tak jste v období purifikace. To znamená, že teď je to opravdu ten balvan. Teď vy cítíte ty nejintenzivnější emoce, pocit, že jste sami, pocit, že tady jakoby není nějaká externí pomoc. A vy můžete mít pocit, že čím víc vy máte pocit, že jste na to sami. A já cítím, že i jste. Tohle není jen pocit. Já mám pocit, že jsem sám. Já vnímám, že vy jste skutečně v této situaci sami.
A že vlastně takové to jakoby čekání na záchranu se neděje, protože vy máte zachránit sami sebe. Tím, že vás vlastně ty energie připravují na to, že ten komfort, ve kterém vy jste, se bude, řekněme, proměňovat ve velký diskomfort, protože, jak říkám, vstupujete prostě do nové éry. Takže já v této hromádce cítím nejenom energii opravdu obrovské purifikace, jak emočně, tak i fyzicky. Nepanikařte, pokud máte pocit a necítím se dobře, nebo můžete mít prostě pocity deprese, úzkosti, pocit osamění, který opravdu vede v tom, že jste v této situaci sami. A vy víte, že máte udělat kroky, kterých se bojíte. I fyzično může být velice oslabené mentalita, spirit, jo, tady tohle může být opravdu jako co se to se mnou děje. Další věci, váš život nebude stejný. Váš život opravdu nebude stejný. Ale já slibuju jednu věc, že bude opravdu dobře. Bude dobře. Akorát se budete muset připravit na diskomfort v podobě kroků, které možná víte, že máte udělat, ale zatím si říkáte, když já ty kroky udělám, co mě čeká na tom druhém konci. Co mě čeká na tomhle metru mého vlastního rozhodnutí. A tohle může být opravdu děsivé a já s vámi absolutně cítím. Takže neděste se, bude to proces, ale jak říkám, váš život opravdu nebude stejný. Protože, jak říkám, vy nemáte být těmito lidmi, kterými jste teď a tady. Vy máte být daleko opravdu lepšími lidmi, v lepším prostředí a co z toho získáte. Jak říkám, teďka máte opravdu nejvíc složitý proces, jo, který vy můžete říct, takhle mi třeba ještě hrozně nebylo. Nebo takhle jsem se třeba dlouho, dlouho necítila. Nebo vůbec, nikdy jsem se takhle necítila. Ale tím, jak vystupujete do toho nového procesu, tak co tím získáte, je něco opravdu velkého, nového. A jak říkám, budete tam mít jakoby určitou pomoc jakoby tam nahoře. Ale na hodně těch věcí budete sami. Jak říkám, váš život nebude stejný. Hodně se toho promění. Některým lidem budete muset dát s Bohem místům, prostředí. Ale jak říkám, teď je na vás největší zátěž. Prosím, vydržte. Bude opravdu lépe. Vyrostete do vaší síly. Vyrostete i do jiného levelu spirituální energie. Takže jak říkám, ta purifikace je jako když had sléká kůže. A většinou je to takový pomalý proces, který pronásluje strašně hodně emocí, většinou těžkých emocí. Ale jak říkám, bude vám opravdu lépe. Tak, co tady vidím, je jedna věc. A co tady vidím, je, jak vyrostete do určité tíhy, do určitého diskomfortu. A tak ono se vám to může ještě trošku stížet. A neboť, já to řeknu takhle. To, co naciťuju starotu, je jako kdyby určité věci, řekněme, se teď nehodily. Jo, teď se nehodí nějaká, řekněme, nějaké další komplikace, ale určité komplikace vás čekají. Jo, a je to jako kdyby, proč tohle načasování? Proč právě tohle načasování, kdy teď je, řekněme, ten největší diskomfort a teď přichází, řekněme, do mého života tato konkrétní situace. Jak říkám, vy budete mít strašně hodně na talíři. Hodně na talíři. Jo, je to, jako kdyby se na vás prostě něco obrovského z každé strany valilo. A vy v podstatě nevěděli, jakým způsobem
vlastně ty okolní záležitosti řešit. A tady vám hodně pomůže zůstat uzemnění. Opravdu věřit tam nahoru a zůstat co nejvíce soustředění uzemnění. A jak říkám, všechno, co se teď děje a bude dít kolem vás, je to opravdu bouře. Je to bouře, ze které jakoby vylezete v pořádku. Jo, jak říkám, váš život nebude prostě stejný. Ale je to dobře. Život by neměl být, řekněme, stagnantní a já doufám, že si uvědomujete, že ten život, ve kterém jste teď, kompletně zastagnoval. Život, který vedete teď, mi přijde jako expirace určité potraviny. Jo, prostě není to dobré už. Nemůžeš to už pít, budeš to muset prostě vyhodit. Takže tak. Jak říkám, může přijít nějaká situace, která jakoby se vám teď nebude hodit do krámu. Protože tam jsou jiné věci, které musíte řešit a najednou přijde prostě tohle. A je to jako kdybyste si řekli, proč zrovna teď a tady tohle. Ale jak říkám, budete fakt na jiném místě, na lepším místě, než jste teď. Takže nebojte, ta situace a nebo to období se vyřeší. Musíte být trpěliví a jak říkám, rada, kterou můžu dát, zůstaňte co nejvíce uzemnění s tím, že si řeknete, já vím, že tato situace přejde. Protože, jak říkám, váš starý život se kompletně rozpadá. A bude logické, že vy se budete koukat a budete si říkat, co se to sakra děje. Co se to sakra děje, kde jsou ty chvíle, nebo jo, ale věřte, důvěřujte procesu. Tak, já vítám dvojku a ti, kteří byli nejvíce vtaženi astrologickými kartami. Otočíme si karty a podíváme se na vás. Tak, máme tady couvající měsíc. Přestaňte spěchat a vydechněte si. Energie nabírá na tempu. Tak úplně k kozorohům, blíží se konec náročného období. A osobní záležitost spěje k vyřešení. Tak se na to podíváme. Tady se to bude týmat tématu, něco je kompletně dokončeno. Já tady cítím jednu věc. Kdokoliv je tady ve velice, řekněme, složitém vztahu, v karmickém vztahu, nebo vztahu, který, řekněme, jako by byl hodně náročný, tak já tady cítím jednu věc. Já mám pro vás opravdu zprávu velice pozitivní. Vy totiž si řeknete, dost bylo dost. Ať je to i jakýkoliv vztah, tohle nemusí být jen romantický vztah, manželský vztah, cokoliv. Ale já cítím, že je tady vztah, který byl velice výkyvový a vy jste stále jakoby, vy jste tam byli stále jako přítomní, jo, nebo trpěliví, nebo jste se snažili, řekněme to, nebrat tolik z osobní nebo emocionální stránky. Chtěli jste vidět, nebo spíš zůstávali jste proto, protože jste chtěli, řekněme, jiné objasnění. Viděli jste to více, řekněme, z takové rozumnější stránky. Nechtěli jste jednat na pozici, emocí a podobně. A já tady cítím, že ať je to kdokoliv, s kým máte tady určité spojení, tak tady bylo hodně prostě výkyvů nahoru, dolů. A jak říkám, snažili jste se jakoby hrát bezpečně. Nebo snažili jste se dívat na to z různých prostě perspektiv. Možná jste hledali i třeba nějaké odůvodnění, cokoliv.
proč jakoby zůstáváte. Ale já cítím, že vy naberete opravdu odvahu a prostě řeknete dost bylo dost. A konečně jakoby se rozhodujete, vybíráte si sebe. Nebo je to spíš takové, že jak já tady vidím tu čtyřku pentaklů, jakoby zůstávám pro jakékoliv důvody, protože chci být já ten rozumnější, chci být já ten vyspělejší a podobně. Tak vy konečně děláte rozhodnutí, kdy konečně se cítíte a velice ve své síle a říkáte si ne, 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 já na to prostě nemám a je to velký proces. Protože, jak říkám, tady veškeré, řekněme, karmické vztahy, složité vztahy, vztahy opravdu s určitou zátěží, jakoby se rozpadají. Rozpadají se, protože jste připraveni. Ono, já to řeknu takhle, ta čtyřka pentaklů to udělala. Ta čtyřka pentaklů to udělala, protože vy jste zůstali, řekněme, v měřítku, kdy jste něco neposuzovali na základě emocí nebo na základě, ale zůstali jste velmi uzemnění a snažili jste se na to dívat z velké perspektivy. To znamená, že čtyřka pentaklů v podstatě i ukazuje, že jste splnili své lekce nebo že jste pochopili, co vás to mělo naučit. A já tady vnímám, že veškeré to spojení, jo, tady prostě končí. Končí, ale není to smutné. Já necítím, že byste měli plakat. Necítím, že byste byli v jakési lítosti. Jo, protože, jak říkám, vy jste měli tady tohohle člověka proto, abyste se naučili. A ta čtyřka pentaklů reprezentuje, že jste mohli odejít kdykoliv vám to nebylo, řekněme, po vůli, nebo kdy to nesloužilo vašemu egu. Ale ta čtyřka pentaklů v podstatě ukazuje, já jsem zůstala. Nebo já jsem zůstal. Jo, chtěl jsem splnit určité věci. Chtěl jsem se na to dívat z různých úhlů pohledu. To znamená, že vy jste opravdu dospěli. Vy jste dozráli a máte splněno. To znamená, že tohle potom přichází. Já už se tady nemám co učit. Já už tady nemusím být. Vy nabíráte právě ty energie. A jste opravdu připraveni na něco více naplňujícího, protože teď a tady jak jste pochopili tento konkrétní složitý vztah, tak jste připraveni, řekněme, naplno chápat nebo být v jiném vztahu a vlastně dát ze sebe, řekněme, prostě to přijímání a dávání, tu zdravou míru. Jo, více jste empatičtější, více jste rozumnější, více chápete, jo, co vás tenhle vztah naučil a díky tomu jste získali obrovskou sílu. Takže, jak říkám, složitá osoba, konfliktní osoba, kdokoliv, ať už zaměstnavatel, partner, kdokoliv, kdy vy jste cítili, že vás to opravdu fakt vyčerpává, ale stále jste se snažili být, tak jste volní. Jste opravdu volní a jste připraveni si jít pro to, co si zasloužíte. No, takže s někým budete něco rozvazovat kompletně, na dobro, na pořád. Ale s přesvědčením, že vám to pomohlo. Nevnímám vás jako někoho, kdo by vyčítal nebo kdo by litoval. Nic takového. Nic takového. Správně jste pochopili ty lekce. A teď jste připraveni. Tak jo, tak to byla hromádka číslo 2. Já vítám poslední hromádku duše zvířat a my se podíváme, otočíme vaše karty. Tak máte tady bizona. Máte tady pavouka. Máte tady velerybu. Máte tady ještěrku. Jste taky připraveni, jak vidím. Tak, věci se dávají ve vašem životě krásně do pohybu. Vy jste připraveni na expanzi, jste připraveni, řekněme, jít cestou ke štěstí.
I když tato cesta nemusí mít ideální formu. Nemusí mít ideální formu. Ale určité vaše sny se stávají realitou. A jak říkám, to, co vás může, jakoby, já nevím, jak to říct. Je to jako, kdybyste si něco přáli. Příklad. Řekněme, že budete chtít asi splnit svůj sen a vy povedete fyzické kroky. Ale je to jako kdyby, řekněme, trošku vesmír změnil, jakou formou to dostanete. Takže i když vy můžete udělat fyzické kroky, tak je to jako kdyby, řekněme, na této cestě to nebylo přesně tak, jak jste si přáli, nebo tak, jak jste očekávali. Já nevím, můžu u vás příklad. Je to jako, chcete auto a máte vysněné Porsche černé barvy třeba. A je to jako konečně, jo, mám ty peníze, konečně si to auto třeba můžu koupit. Ale je to jako kdyby, řekněme, já nevím, černá barva se už nedělá. Jo, černé Porsche, my už to neděláme. Teď jsou jenom Porsche, které jsou třeba jenom bílé nebo červené. Černá se úplně stáhla z prodeje, z výroby, cokoliv. Jo? A je to jako když prostě se máte přiblížit k něčemu, a co jste vždycky chtěli, teď je ideální jako čas, máte veškeré podmínky, zdroje cesty jsou otevřené, akorát je to takové, že stále dostanete to Porsche, ale nebude pravděpodobně to vysněné, to černé. Jenomže vesmír tady říká jednu věc, že vždycky si můžeš nějak poradit, ale oslavuj věci, které se ti povedou a nezabývej se jakoby maličkostmi. Takže tady v této hromádce cítím, že mnohé věci, o kterých jste snili, konečně budou možné realizovat, získat. Jen takový malý detail, že nebude to ta přesná forma, jako jste chtěli. Ale já cítím, že to je fakt malý detail, že to není jako velké. Jo? A je to třeba opravdu ta barva, že chcete třeba auto v nějaké konkrétní podobě a je to vaše vysněné, třeba si na to šetříte, ale je to takové, že není třeba to ten Cadillac nebo ten kabriolet třeba růžový. Já vždycky jsem chtěla, aby byl růžový. A když už se mi povede mít tyto věci, tak růžová se už nevyrábí. Jo, takže cítím tam jenom ten detail, proto buďte opravdu vděční za to. Vždycky se dá vymyslet něco jiného, ale neblokujte si, řekněme, tu energii, která k vám přichází, jakoby plnit si své sny. Takže v této hromádce si někdo definitivně splní svůj sen, akorát může být, řekněme, příliš orientovaný, když to řeknu takhle, na nějaké detaily, které, řekněme, úplně neodpovídají celému obrazu nebo vysněnému ideálu. Ale já cítím, abyste byli vděční, byli v pokoře. A jak říkám, třeba dá se koupit jiná barva, můžete si to udělat třeba u někoho jiného, můžete jít extra míle, abyste si tu barvu koupili, ale buďte rádi za tu podstatu. Jo? Jak říkám, přijdou sice nějaké komplikace, ale jsou to maličkosti, jsou to detaily. Takže v této hromádce bizon a ještěrka, bizon je ta hlavní karta. Toto jsou jenom ideály nebo vize. Mám třeba sen si koupit tohle auto. Nebo mám prostě vizi koupit tento dům. Chci žít takovým způsobem. Ale bizon je ten, který dává ty příležitosti. Jakoby staniš se. Nebo nech se děje. Jo? Takže, jak říkám, budete na lovu za nějakým svým ideálním snem, cílem, cokoliv jste si tady přáli. A bizon je taková hodně žehnající energie. To znamená, že ve hmotě se to skutečně děje, tudíž to není jenom sen, ale konečně se ten sen v podstatě manifestuje. Tak tady budete hodně, hodně spokojení, hodně, hodně šťastní. Tak, jak říkám, netrapte se. A právě těmi detaily. Vždycky se to dá nějakým způsobem, řekněme, změnit, zařídit. Tak. A to byly dneska všechny hromádky. Já doufám, že každý našel to, co měl slyšet. A já se budu těšit zase v dalším videu.